I měsíc leden 2015 byl ve východu České metropoli bohatý na události. Hradec Králové oslavil na Velkém náměstí příchod roku 2015. Kulturní program, audiovizuální show i ohňostroj přilákal do historického centra východočeské metropole na stovky hradečanů. Na první miminko roku 2015 s trvalým bydlištěm v Hradci Králové se čekalo až do 2. ledna. Novorozený Damian Daněk se narodil v 10 hodin 34 minut a vážil 4220 gramů. Maminka i Damian jsou zdravotně v pořádku a v porodnici je navštívil i primátor města Hradce Králové Zdeněk Fink. Všechny základní školy zřizované městem Hradec Králové přivítaly v lednu u zápisu budoucí prvňáčky. Zápisům předcházely na všech městských základních školách dny otevřených dveří, kam mohly děti přijít a školu spolu s rodiči v předstihu poznat. Prvňáčci zaplní přes čtyři desítky prvních tříd. Kapacita škol je dostatečná. V těsné blízkosti hvězdárny v Hradci Králové bylo oficiálně otevřeno nové digitální planetárium. Unikátní stavba nabízí návštěvníkům vesmír jako na dlaně a skutečné strhující zážitky. Projekční sál s projekční kopulí nabízí několik vesmírných programů. V přísálí si můžete vyzkoušet i sílu zemětřesení nebo si sáhnout na plazmovou kouli.